den, ahoj, já se jmenuji Josef Bánovec a jsem člen souboru Kampak, který momentálně vybírá na Duniu peníze na to, aby mohl uskutečnit svoji první samostatnou inscenaci s názvem Celou noc venku. No a nás jako nový, relativně ještě mladý a neznámý herecký soubor napadlo, s kým se můžeme spojit, abychom o sobě dali líp a víc vědět. No a kromě toho, že tato inscenace, o které jsem mluvil, vzniká pod úžasným patronátem divadla v Celetné, tak nás napadlo oslovit herce a kolegy z naší první scény z Národního divadla. No já už to nebudu dál okecávat a jenom to uvedu, takže Celou noc venku potřebuje vaši pomoc. Potřebuje vaši pomoc. Opravdu potřebuje vaši pomoc. Tak pomožte, díky. Potřebuje vaši pomoc. Potřebuje vaši pomoc. Si neskáčeme do řeči. Potřebuje vaši pomoc. potřebuje vaši pomoc. Dík. Potřebuje vaši pomoc. Pomoc! Pomoc! Dobrý den, já jsem Igor Orozovič, herec už středního věku, ale podporuji herce nižšího věku, takže bych chtěl říct větu, apelovat. Celou noc venku Potřebuje vaši pomoc. Pomoc! Pomoc! Potřebuje vaši pomoc. Si neskáčeme do řeči.